vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme prozkoumavačku, lidi. My jsme to tam dali. Jo, takže lidi, natáčíme druhý den, jo. Druhý den. Zítra třetí den, protože natáčíme magnetiši, jo. Lidi, je za náma ten les divočiny. Kde jsou prasata a bažiny? Jo, jsou tam, dostali jsme informaci, že tam jsou i bažiny, takže... Jo, a hlavně porcelánový prasata. Takže jsme tady šestičela, kupejka, karty, čus, jo, takový hlavní šašek, Pepa, čus, a máme tady baterýka z kanálu Battery Games a takový nevýdanýho kůka. A čus, bus, kakatus. Lidi, my se vydáme na tohle videa a pro naši prozkoumavačku my jsme zase poslali 10 lajků a my se podíváme do nejstrašidelnějšího lesa. To je nejstrašidelnějšího, prostě po kraji, který je na váhu. Něco tam zkusíme najít. My budeme se snažit udělat ty nejlepší závěry a jdeme. Takže fouká tady hodně vítr, jo. Máme tady břízy, takový klasický vchod. Tam je nějaký seno a lidi, už tady je... Ukáž, no tak to chci vidět, ty vole. Na tom backflip, kámo, neuděláš. No pak dělej. To neudělám, to je moc tvrdý. Takže lidi, jdeme právě, že tam v té trávě je zarostlej potůček, jo. Úplně maličkej, strašně úzkej a je hrozně zarostlej. Tady je právě jako i menší most, no to nejde vidět, ale jako když přes tohle procházíme, tady je jako i menší most a tady je ta, ten potůček a tam je nějaká, tam je nějaký tunel, lidi, když se takhle na to podíváte, je to jednoduchý, ale vede tam nějaká cesta, my půjdeme po té cestě a bude to hardcore. Takže lidi, tady je ta cesta a dostali jsme informaci, že by tady měly být i bažiny. A je to tady fakt velký, je možný, že se tady i ztratíme. Ale teď se je na tom to nejlepší, že při nulovém prozkoumání jsme vzali dvě housky a Peťanův rohlík. Dneska jsme nevzali vůbec nic. Jo, bacha pesty, bo. A bo, už jsme tady nebyli tak jako, tak 6 let, jo. Bo. Takže Máty bude natáčet a takže to se. Takže lidi, jdeme cestou. A je to hrozně zajímavý, jo, je to tady hrozně hladu. Tak, vstupujeme do lesa. Já mu natoč to, tady jsem to dělal žebříčku. Kde neunese? Tak to ne, to mě neunese. Žebříčili jsme žebříč, jdeme dál. Jdeme dál, ale máš. Ty tady pět chvíli. Před chvíli tak, no tvůj tak. Právě jdeme tady po té cestě. Hej, mě by zajímalo, když jsem si tam napsal to. Patrik něco našel. Mraveniště, ale... No, mraveniště, to ani... Hele... Jdeme nahoru po té cestě. Hej, mě by zajímalo, jak jsem si tam... A je to tedy dost zajímavý, protože jsme tady nebyli, takže je to něco, jako kdyby jsme šli na neznámý místo. Je tady hrozně šutrů. O, šut, slyšel jsi to? Lidi, slyšeli jste to, tady lítají hrozně ptáků. A tady je to nějaký posekaný, takže je to divný. Lidi, nikdy jsme tady nebyli, takže... Doufám, že tady nepotkáme prasata, lidi, protože fakt je to risk tady. Pokud tady potkáme bachyni, no, to... tak je to... Prdali. Ale je tady hrozně moc rozcestí. Tady takový měkčí pouš. Lidi, podíváme se, tady je takový vysekaný ostrůvek, no. Asi blízko bažiny. Nevíme, proč to tady nikdo sekal. Tady, když vyjdu, máme louku. Máme louku. A tam, za tou zatáčkou, úplně, jsme natáčeli ten vod, tam je ta maringotka, je to asi kilometr odsaď. Kámo, vy jste, teď je mě našli, slyšel jsi to? Já jsem tam něco slyšel, ale jako, teď je našli jsme nádherný místo pro bunkr. Jo, tak tady bych to
Ale nějaký bunkr, tady to dobrý. Lidi, pokud tady dáte 25 lajků, tak tady uprostřed tý, tak tady postavíme bunkr a ještě uprostřed tý divočiny. Stan. Přespíme přesně tak. Já vím, že to je moc 25 lajků, že to možná nedáte, ale... Jdem, hej, vydáme se dovnitř. Máme tady nějakou cestu, jdem po té cestě. Jsme tady. A trochu se to propadává, jo? Je to taková, a je to úplně vypálená cesta. Hej, tak jdeme doprostřed. Tam je nějaká cesta. Ne, to je na cestě, kámo. Ty vole. Tady jsou kopřivy! Hej, tak tam jde. Teď jsme zahlídli nějaký postavený, nějakou vejsku. Jdem se tam podívat. Hej, jdem se tam podívat. Hele, ale nemůžu to zprostit. Ty vole. Ne. To mi pestu. Když jsme byli jednou malí, tak jsme tam jednou stanovali. A to jsme byli hodně malí. Jak jsme udýchali? Jo, lidi. Slyšeli jsme tam psa, takže tam jde pes. Nevím, co tam dělá pes, když tady nikdo nechodí skoro. A my už se vrhneme na zajímavější část. Jdeme do divočiny. Takže lidi, jdeme do té divočiny. Kurva, tady je vysoká tráva. Je tady kamenu jak svině. Pouká tady hrozně, takže pokud se vám to bude sekat, tak se vám omlouvám. Nebo pokud mě nebudete slyšet. Hodně šutru, tady je tady je něco zasypanýho, lidi. Kámo, kudy se vydáme? Tady turma. Tomu musíme dát nějakou písničku. Jo, já tam dám nějakou písničku. To je velká kopřiva. Takže lidi, jdeme dál. Jste se ptali, proč mi spadnul mobil a proč jsem řval jau? Protože jsem se štípnul o ty ostružiny, blbý. Kámo, vypadnem tady boca, já jsem si měl ty tepláky, ty vole. Hej, tady je dobrá cesta. Tady je to. Dále, tady dobrý, a dělejte se pod nohy, jo. No, kdyby náhodou tady byl... Hej, tady je to nějaký... Tady je to ušlapaný, lidi. Marty pořád držkuje, že jsme v lese, že je to na nic. Ale tady je to risk, lidi. Nebudou. No, můžou být, ale že jo, tak... Hej, tam, když se dostaneme, tam už hadi nebudou. Nebudou, vole, tady je ta tráva. Víte, co mě nejvíc štve? Lidi, ztratil se na Mikuláš. Ty vole, lidi, ztratil se na Mikuláš. Jo, jsme tady, lidi, uprostřed. Au! Yes! Už jsme tu velkou trávu, ani nebylo zase takové. Au! Lidi, jsme tady všichni. Tady jsou cestičky. To je divný. Au. Já tady projdu s tou kamerou a ukážu vám plně všechno. Kámo, cesta. Sepa ulička. Lidi, sepa ulička. Ty vole, jdem pryč. Lidi, víte co, lidi, myslí, že tady jsou. Tady pojďte, tady semka za mnou. Lidi, to mi prase, do prdele! Vy to nejte! Lidi, my jsme to museli slyšet! Přes kopřivy je mi to jedno! Lidi, Mikuláš! Tam bylo normálně prase! To jste museli slyšet! Já už jsem popálený. Takže lidi, mohli jste vidět
party s Peťanem to zdali, protože tam fakt bylo prase, ale teď si neděláme srandu. Jestli to nebylo slyšet, tak to... Jo, a prvně jsem se ztratil já, a pak se tam ztratil. Ty jo, tak jako... Zkusíme tady, jsme na začátku a půjdeme tady... Takže, tady jsou tamhle... Ale tam něco bylo, ať je to prase nebo... Hej, teď lidi. A teď bez prdele, za mnou bylo fakt to nějaký prase, vole. A teď si fakt neděláme srandu. Tam, to bylo zrovna uprostřed. Neviděli jsme ho, jo, ale byli jsme tak 5 metrů. Ale zůstaňte tam, tady, nikam nechoďte. Kámo. Nejradši, aby jsme vám řekli, my jsme se dneska vůbec na dnešní proskumáčku vůbec netěšili. Lidi, mohli jste vidět, že tam fakt něco bylo, protože nám naskočil adrenalin. A já jsem běžel přes všechny kopřivy, to bylo jedno. A jsem totálně popálený. To všechny. Lidi, bylo to v zimě, když jsem se vymlouval, nebo ne vymlouval, že mi padal sníh a pokaždý v každý proskumáčce řeknu, buď že mám poštípané nohy, nebo že mám, že jsem měl sníh v botách, je to hrozný. To je hrozný. Tamhle, jak jsme byli v té divočině, lidi, ale byli jsme tam aspoň na chvilku. Kluci to vzdali. Šut, lidi, tady něco někdo sází. Jdeme na ti pryč, ty krávo. Lidi, tady jsou ty bažiny. Počkej, ne. On to svalil. Ty vole, ne, to je nějaký vole, nastražený. Ty tady jsou normálně pasti. Pasti? Kámo, jo. Hele, tam už nepůjdu, ty vole. Natočil jsi tu pas? Jo. Jdem zpátky, já už hej, nejdu. Hej, Mikuláš, je tam mrzené ještě dozadu. Já tam nejdu, vole. A pak jdeme pro toho psa, vole. Jo. Ale ono to ještě pokračuje. Třeba tam je osamocený chudák. Shit, ono to ještě pokračuje. Tak kam šli ty debilové? Lidi, ono to je dlouhý jako prase. To uděláme druhou část potom. Lidi, my uděláme druhou část. Lidi, poslední část, když se jdeme podívat k tomu psovi a... Hodně velký. A... Lidi, my tady slyšíme hodně jako výzvuky psu. Vůbec nějaký dupání, vole. Nějaký dupání. To je kámo hrozný, lidi, tady ještě ten jeden les. Jsi to horror clown, vole. Ty vole, tak to bych se asi posral. Hororovej clown. To si vole, ten klasek je úplně nejhorší, nejvíc. Takže lidi, jsme na závěru videa. Mám ty to zdal, protože a Peťan taky, ale udělali dobře, jo, lidi. Ty kouknete na moje nohy, neskutečně popálení, jo, to jsou něco kluci. Lidi, byli jsme tam a viděli jsme tam něco, takže aspoň jsme tam byli, sice chvilku, ale já myslím, že dobrý. A bude to na části přece. A v sobotu, zítra tačí magnet fishing, v sobotu, lidi, máte čas na to do soboty, do 2 dnů tady dát 10 lajků, aby jsme se tam vydali znovu, ještě s jedním člověkem, to vám ještě neprozradíme. Vydáme se tam znovu a proskláme celou tady tu část. Ale lidi, dneska jsme nebyli vybaveni, takže to musíte uznat, byla to challenge. Příště se vezmeme něco na ovázání nohou, nějaký zbraně, nějaký jídlo, nějaký pití, protože by se tady nedalo přežít. A nikde tam jsou i bažiny, jo. Takže... Je tam v té části, zase tam musí. Jo a v tamhle té druhé části, tam je to ještě větší, lidi. Tam je to ještě větší, takže tam půjdeme rozhodně. Patryku, jdu blíž do víc, vole, věcí, protože jsme strašně poškrábaný. Jo, lidi, dejte 10 lajků pro naši proskumáčku, máte na to 2 dny. Takže všichni, tam dejte like. A zase natáčíme, jsme tady. Jo, a jsme tady s Mikulášem. Znovu pozdrav. Čau. Marty. Čus. Pepe. Čus. Patrik. Čus, bus moro. Já a Petr. A ještě si to nevím koncu. Lidi, já jsem se rozhodl takový šílený nápad, že bychom mohli dělat parody. Takové písničky. Takže pokud to chcete, tak to napište do komentářů. Napište tam. A dejte u toho 15 lajků. Takže se s vámi loučím. Čau.